Základní použití může být vysílačový modul z Turnigy T9X. Zcela dostatečný. Jo? Radím, jako obvykle, čím dříve, tím lépe přejít na nějaký FirstSky, telemetrický Yeti, Fast a něco podobného. Ale prostě na nějaké ty bubliny s přimořenými očima je to v pohodě. Taky jsem tak lítal a ne málo a lítají tak stovky modelářů, o kterých já vím, natož ty další tisíce, o kterých já nevím. Takže máme modul z T9X. Tento modul se dá velice často sehnat, protože spousta modelářů si T9X překopává právě na ten FirstSky a tak dále. A ten po modulu jim tam zbude díra. Buď tam mají jiný modul, anebo mají modul stejně jako já třeba zabudovaný vevnitř. Ten modul s tou krabičkou se jim teda často zbývá. Někdy si ho nechávají jako zálohu, ale někdy se ho rádi za nějakou tu kačku zbaví. A tento modul může velice dobře posloužit k montáži do Turnigy 9XR. Mechanicky je to nacvaknuté raz, dva, je to jednoduché. Jenomže co s anténou? Jak víme, v Turnigy T9X vede anténa nešťastně vnitřkem a tak dále. Takže otevřeme modul, anténu vevnitř odpájíme. Pozor, není to jeden drátek, je to koaxiál, jo? Musíte pájet dva vodiče. Zase, není to nic, na čem by se člověk měl učit pájet. Je potřeba už mít určitou zběhlost v pájení a taky vybavení. Nalézt do toho trafopájkou, ale to už je na zvážení každého, jestli si to lajzne nebo ne. Jo? Čili odpájíme anténu vevnitř a tento návod bude o tom, jak využít vestavěnou anténu z Turnigy 9XR a jak ji prostě spojit s tímto modulem a používat modul z Turnigy T9X, modul FlySky, modul z Turnigy T9X s tady tou frajerskou anténou vestavěnou v madle. Čili modul máme vymontovaný. V další fázi povolíme tady, vidíte kde, tady čtyři šroubky. Tady já to zkusím trochu přiblížit. Budeme povolovat toto. Už toto. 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 Tady pod těma drátama je čtvrtý, jo? Povolíme a celý tento střední panel se nám takhle krásně vyklopí a my se dostaneme dozadu, kde tady tento konektor s tou anténou, která je, anténa je s tím konektorem nerozebíratelně spojená, tak ten konektor je tam pojištěný takovou převlečnou objímkou na dalších dvou šroubcích. Ty taky povolujeme, objímku stáhneme a budeme mít anténu i s konektorem volnou. Jo? Čili čtyři šroubky a po odklopení dva šroubky ze zadu pod tím konektorem. Anténu vytáhneme a panel zavčasu našrubujeme zpátky. Našrubujeme ji samozřejmě opatrně, aby jsme tam neskřípli nějaký drát a tak dále a tak dále. To je, řekl bych, základní modelářská disciplína. Věc, co od někud vyšrubujeme, je zase našrubovat zpátky tak, aby nám nezbylo nic, co nám zbýt nemá. Aby jsme nic nepoškodili. OK, takže pojďme na to. Čtyři šroubky po odklopení, dva šroubky ze spodu, vytáhnu, anténu dám bokem, panel dám zpátky dozadu. Tu objímku si někde položte, schovejte, kdybyste nic potřebovali. Tu, co je kolem té antény, tu potřebovat nebudeme. Dáme to zpátky a čtyři šroubky zase dáme zpátky. Bude taková první fáze. Tak pojďme na to.
Takže rádio teď dáme bokem a budeme se věnovat jiným částem. Anténa, jak víme, má ten pitomý konektor, takže stáhneme izolaci a co nejtěsněji u konektoru, protože každý milimetr se počítá, ten kablík prostě ustříhneme. Otevřeme krabičku s modulem, vyndáme desku modulu prostě z té krabičky a tento roh, buď tam vyvrtáme díl vrtákem, já to dělám tak, že ten roh prostě uříznu, uděláme tam zkrátka takovou díru, aby tam prošel zevnitř ten konec té antény. Jo? Proč? Protože pro případ, že bychom potřebovali z nějakého důvodu v budoucnu ten modul z té krabičky vytáhnout, tak bude to lepší. Jinak by stačila menší díra jenom na ten kablík, ale prostě když už tak už, uděláme tu díru větší, jestli tam bude trojka nebo šestka, zase takový rozdíl nebude. Čili uděláme tady díru a stejnou díru uděláme v tom rohu zad rádia, do kterého ta krabička půjde nacvaknout. Jo? Tady má nám pak ta anténa vyleze ven tady. Jo? Čili tenhle roh taky, jo? Mohli bychom použít i tuhle díru, ale to bychom tam pak měli prostě zamotané. My potřebujeme, protože ta anténa pak povede tady, těmihle místy. No, vy to nevidíte, ukazuju na něco. Ta anténa pak povede takhle. Jo? A protože my zkrátíme, a protože s ní jdeme až dovnitř do modulu, tak ta délka je tak, jo? Takže skutečně každý milimetr dobrý. Takže jdeme rohem, rovnou z modulu, rohem, a pak půjdeme sem. Zjistil jsem jednu věc, že ty antény jsou ne vždy stejně dlouhé. Někdy ta anténa pohodlně vyjde tak, že se pak podaří tady ten koneček zajistit pomocí tady těch zarážek, jo. Já teď nevím, jak to tam je. To je v tom druhém díle, prostě to tam kam to patří. A někdy ne. Žádná tragédie. Tyhle ty kousky stejně tak na tom protilehlém kusu, to si pak ukážeme, když tam ta anténa nevyjde, se prostě vylomí a ta anténa se tam vloží do toho madla. Jo, ona tam drží i tak dobře. A když budeme, jo, prostě cimprlich, tak ji tam můžeme pojistit kouskem lepící pásky, nebo já nevím. Jo, čili sumarizace. Ustřihnout konektor, respektive kabel koaxia co nejblíž u konektoru. Vytáhnout desku z krabičky, ufiknout rožek, tady tento, když se dívám takhle, zaostří svině. Když se dívám takhle, tak tento rožek, fik. A stejný rožek ufiknu tady ve vnitř zádech toho rádia. A pak půjdeme dál. Takže tady je výsledek, musí být prostě tady druh díla, jo? Tu krabičku z modulu mám zasazenou vevnitř, díra, kterou nám proleze, anténa, ostří svině, jo? Tak,
to máme. Teď vezmeme desku z modulu. Vezmeme desku z vysílačového modulu z T9X, zaostří si ňo. A připájíme tam sem. Připájíme ten koaxiál, čili odizolujeme další konec, kratší konec, stáhneme stínění. Nebudu to tady podrobně popisovat, protože, jak říkám, tohle není věc na to, abyste se na tom učili pájet. Rozhodně ne trafopájkou a myslím si, že to, pokud se tím nebudete jistit, tak to radši nedělejte, když to tyhle ty dva kusy vemte a zajděte za nějakým zkušenějším, ať vám to tam prostě připájí, jo, pro nějakou zkušeného, průměrně zkušeného elektrotechnika je to maličkost, pro někoho, kdo pájet neumí, to může být noční můra, takže je to fakt prťavé a když se tady budete dlouho s nějakou pájekou tady mrcasit na těch kontaktíkách, tak akorát dopálíte a zničíte si modul nebo zničíte. Výrazně si stížíte tu opravu, jo? Takže, jak říkám, připájíme koaxiál. Já vám pak ukážu výsledek, ale opakuju. Vaše riziko, pokud se do toho budete zkoušet vrhnout s nějakýma prťavýma zkušenostmi, jo? Takže tady mám výsledek, anténu napájenou na modul. Střední vodič jde na střední pin a pláštění jde na ten krajní. Jo, to stínění teda, tak stínění. Jo? Tak, teď ten modul vložíme do krabice. Tak. Musí to tam... Musí to tam prostě vejít bez nějakého ohýbání, bez jakéhokoliv násilí. To samé, i pokud ten modul strčíme do těla rádia. Musí to jít prostě... Musí to projít bez nějakého prostě ohýbání, lámání toho kabelu a tak. Jo? No. A teď se pokusíme tu anténu nabastlit, nacpat do toho madla vysílače. Uvidíme, jak nám to půjde. Není to úplně práce, kterou byste chtěli dělat každý den, ale taky každý den dělat nebudete. Jo? Takže tak. K tomu, jak jsem říkal, že tu anténu v tom madle si můžete pojistit tajným lepidlem nebo lepicí páskou, je potřeba uvědomit si jednu věc. Pokud tam tu anténu jenom volně položíte, ona tam bude dřet, ona někam nevypadne z toho madla a bude fungovat. A kdykoliv ten modul budete chtít vytáhnout, tak trochu rozpojíte rádio a tu anténu prostě více či méně úspěšně při rozpojeném rádiu prostě vytáhnete. Když si tam tu anténu v tom madle zalepíte, je to výrazně složitější. Já to nedoporučuji, jo? Opravdu ten vodič je dost tuhý, ta anténa tam bude prostě, dá se říct, relativně pevně sevřená, nikam vám nevypadne.
Takže modul 100 MHz mám zabudovaný s použitím vnitřní antény. Je potřeba při tom zabírání dávat prostě bacha, aby jsme si někde neskřípli, hlavně mezi ty prostě tunýlky na ty šroubky, nebo jak to říct. Samozřejmě provedeme pořádný range test, test dosahu, pořádný test dosahu, jo, jestli nám to fakt všechno funguje, jak má. Je to tedy, ten modul není určený k tomu, že s ním teď budeme štrachat. Vytáhnout se dá, povolíme ty šroubky a vytáhneme ho i z anténou, jo, ale aby jsme ji tam dali zpátky, tak zase to rádio musíme rozpůlit, jo. Takhle by to prostě mělo zůstat do té doby, dokud nebudeme měnit modul za nějaký kvalitnější. Prsky, Yeti, Fast atd. Atd. Jak jste si všimli, měl jsem trochu problémy s nasazením toho modulu na ten konektor. Jo, je potřeba tam prostě s tím zkoušet opatrně. Ten konektor tam tak úplně přesně nevychází proti tomu modulu. Je to tam o desetinkách. Jo, takže, ale jde to, jak se chytne ten správný směr, tak to tam cvakne a je to tam, jo, bez nějakého násilí, jenom to je problém, to prvotní nasazení. Takže tak, jo, takhle to prostě funguje, jak říkám, hlavně pořádný range test a ať se dílo daří.